Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u magazínu z Uherského Hradiště. Město slavnostně předalo ocenění pedagogickým pracovníkům. Odpoledne doprovodili slovem žáci základní umělecké školy. Den ale patřil kantorům. Pedagogové ze základních, středních, mateřských, ale i uměleckých škol zavítali do sálu Reduty, aby s rukou zástupců města převzali ocenění za přínos v oblasti školství. V rámci slavnostního odpoledne dosáhlo uznání 20 pedagogických pracovníků. Je to vlastně jedna z mála forem, kdy nejenom město, ale jeho občané, čili i rodiče, mohou vyjádřit úctu k těm lidem, kteří se této profesi věnují, a ona to je nejenom profese, ale je to svým způsobem i jakési poslání, protože ta práce s dětmi je důležitá a mnohdy těžká. Nakolik je práce ve školství těžká, si uvědomuje i Simona Heliová, která pracuje s dětmi s mentálním postižením. Začínala jako vychovatelka. V současné době pracuje jako učitelka na základní a mateřské škole v ulici Šafaříkova. Mám vlastně třídu 7 dětí, kde vlastně rozvíjíme psychomotoriku, rozvíjíme rozumové schopnosti a všechno ostatní. Pokud to člověk dělá rád a dělá to s láskou, tak není nějaký problém. Další oceněnou byla Magdaléna Kojšová, která už 30 let vyučuje hře na klavír na základní umělecké škole. Práce s dětmi za tu dobu neomrzela a baví ji pořád. Myslím si, že mě to naplňuje život a i to, že můžu svoje zkušenosti jak hráčské, tak pedagogické předávat třeba svým kolegům nebo svým žákům. Představila se i v rámci kulturního programu, který připravili žáci základní umělecké školy. Ti se zhostili nejen moderování, ale i tanečních a hudebních čísel. Město učitele oceňuje hned v několika kategoriích, třeba výrazná pedagogická osobnost nebo vynikající začínající pedagogický pracovník. Ocenění učitelům uděluje Uherské Hradiště už od roku 2007. Ve čtvrtek se otevřely brány památek do Kořán. Letos měli zájemci možnost nahlédnout do škol, například do Uherskohradišťské Umprumky. Brány památek byly otevřené do Kořán. Letos zájemci poznávali historii hradišťských škol. Podívat se mohli do obchodní akademie a vyšší odborné školy v ulici Nádražní, gymnázia a střední umělecko-průmyslové školy. Občané se mají možnost podívat i tam, kde se běžné všední dny nedostanou, nebo i do těch míst se nedostanou, kde probíhá výuka nebo jsou veřejnosti nepřístupné. Na střední umělecko-průmyslové škole se prohlídek ujali studenti, kteří zájemcům ukázali nejen jednotlivé obory, třeba design, fotografii nebo malbu, ale návštěvníci měli možnost nahlédnout i do ateliéru a dozvědět se něco z historie. Celý ten objekt a celý ten areál má samozřejmě velkou vypovídací hodnotu a obrovský příběh. Dnešní Umprum sídlí v přední části třípodlažního justičního paláce bývalého krajského soudu, který byl postavený v neoklasicistním slohu. Od roku 1994 je objekt na seznamu chráněných nemovitých kulturních památek. Mně se líbí, že vlastně ta budova měla úplně jinou funkci a že to mohlo vlastně z justičního paláce přijít v něco tak úžasného, co je to vlastně dneska, jakože se to úplně dělá něco jiného, vlastně tvoří a to kreativní. Počátky Umprumky v Uherském Hradišti souvisí s existencí bývalé školy umění ve Zlíně, která byla založena v roce 1939 firmou Baťa. Už od počátku se vyznačovala moderní koncepcí výuky. V současnosti škola poskytuje vzdělání zhruba 300 studentů v 9 oborech. Centrum Akropolis rozjíždí nový projekt Horizont. Jeho cílem je vrátit do pracovního procesu lidi starší 50 let. Kurzy jsou ještě volné. Všechny aktivity jsou pro účastníky zdarma. Dát příležitost lidem, kteří přišli o práci a kvůli věku mají problém najít novou, si klade za cíl projekt Horizont, který právě teď rozjíždí Centrum Akropolis. Pro lidi nad 50 let nabízí službu, která jim pomůže vrátit se zpátky na trh práce, což je pro ně mnohdy problém. Tento projekt je vlastně zaměřený na to posílit tu sebeúctu, to svoje sebevědomí a najít svoje silné stránky, které dokážeme efektivně prezentovat potom zaměstnavatelům. Účastníky tak čeká individuální poradenství, coaching nebo motivační a rekvalifikační kurzy podle vlastní volby.
Nicméně bych chtěla říct, že jsou pro ně nachystané i počítačové kurzy a když budou chtít a budou mít o ten počítačový kurz zájem, tak ho můžou absolvovat a zároveň k němu ještě další odbornou speciální rekvalifikaci. Nabyté zkušenosti pak mohou účastníci využít rovnou v praxi. Centrum Akropolis jim totiž zajistí dotovaná pracovní místa po dobu 8 měsíců. A tam oni mají šanci v podstatě přesvědčit zaměstnavatele, aby si je tam do budoucna nechal, popřípadě získají alespoň pracovní zkušenost, kterou si potom mohou uvést do svého životopisu. Už teď o projekt projevilo zájem 6 lidí, mezi nimi i Hana Mitášová, která donedávna pracovala v oblasti administrativy. O místo ale přišla a teď je na úřadu práce. Tento projekt mě velice zaujal, protože bych se chtěla dozvědět něco víc, chtěla bych se dozvědět o sobě víc, abych mohla získat nějakou novou práci, abych mohla si rozšířit obzory. Do projektu se může zapojit ještě více než 30 lidí a zájemci nemusí nic platit. Pro všechny účastníky fungují kurzy zdarma. Poradenství a coaching bude probíhat individuálně na základě potřeb jednotlivců. Vstupní a rekvalifikační kurzy se konají ve skupinkách. První kolo aktivit startuje už v průběhu dubna. Oprášit vědomosti a poznat město měli možnost studenti, kteří se zapojili do akce Hradišťská šifrovačka. Hru plnou úkolů si můžete v průběhu roku užít také. K dispozici je na informačním centru. Jak jsou na tom se znalostmi o Uherském Hradišti si mohli vyzkoušet studenti střední školy Mesit. Do Felixova sálu je přilákala akce Hradičská šifrovačka, kterou pořádalo Informační centrum pro mládež. Hra je určená pro všechny zapálené luštitele. Je to kombinace vlastně hledačky, která už je tady v Hradišti docela populární, a klasických šifrovacích her, které probíhají v noci a jsou dost náročné. Hradičská šifrovačka je mnohem jednodušší. Součástí jsou i šifrovací pomůcky, takže se nikdo nemusí bát, že by nějak zakufroval. Určitě ta pomoc je součástí brožurky. Herního dopoledne se zúčastnili dva týmy, které podle indicí hledali jednotlivá stanoviště. Studenti, kteří nebyli místní, to měli o to těžší. Trochu to tu znám, ale nějak moc zažitý tu nejsem, jenom 2 roky tu jsem a vlastně jsem tady na intru ve starém městě a dojíždím od Kyjova. I když počasí nepřálo, kluci to nevzdali. Aby hru dotáhli do konce, stačily jim základní vědomosti a znalost klasických šifrovaček. No něco si pamatuju ještě, ale nevím, jaké to bude. Takový zajímavý koncept by to přišlo, tak jsem si řekl, proč to neskusit. Hradišťská šifrovačka je volně k dispozici na informačním centru. Stačí si tam pouze vyzvednout potřebnou brožurku a za pěkného počasí vyrazit do ulic. V cíli čeká na každého účastníka poklad, ke kterému se nakonec dopátrali i kluci. Za svůj výkon si odnášeli poukaz do herní arény. Z Uherského Hradiště je to pro dnešek vše. Děkuji vám za pozornost a na viděnou.